Náš příběh začíná v malé polabské vesničce Záleslice, kde si Jarmila narodila jako třetí dcera dostatkářské rodiny Horáčkových. Tatínek měl 50 hektarů, no. Tak to bylo. A obdělal to s těma traktorama, no právě protože byli asi dva. Na jednom jsem vyfocená, tohle to byl ten starý takovej, menší, mrňavej. To měl táta 10 kráv, 6 koní na tah, no a jedno hřibě, čili 7 koní. To měl tatínek, měl svůj stůl v obyváku a šuple takový veliký. A tam měl prostě papíry a to jsme se mu do toho nesměli. Měl tatínek samovás a ty sekačky, valníky samozřejmě a no tu mlátičku. Ta se sotva takhle vešla pod tu stodolu. Tady les přijede fůra snopů. A ty podávají takovýma dlouhýma vidlema, jmenuje se to podávky. Mají jenom dva takový bodce na to, aby napíchne ten snop a hodí ho tam na tu mašinu nahoru. A tenhle ten pán to tam rovná, jako, aby ty klasy šly dolů hned do mlátičky. Když jsem pásla husy, tak jsem většinou tam měla panenku na tom, že jo, deku, panenku a šila jsem si tam. No a šla okolo ta paní Švadlena, naše bejvalá paní Štancová, šla okolo a prohlížela si to moje. Z tebe bude Švadlena. A proč vás teda vlastně jako vystěhovali z toho statku? Tam bylo pár komunistů, no, kterým se to nelíbilo, nebo prostě by nelíbilo, kdyby byl tam zůstal táta, tak by musel dělat toho, jak se říká, toho vedoucího, protože on uměl hospodařit. V Záleslicích byli i další velcí statkáři. Ti, kteří nesouhlasili s nabídkou ke vstupu do JZD, se museli vystěhovat. My jsme nebyli největší, my jsme byli spíš z těch větších než menší. Byli tam daleko bohatší, no. Stejně jako ostatní statkáři i Horáčkovi dostali nabídku ke vstupu do JZD. Maminka by bývala chtěla, aby se tam zůstalo, no. A už měl jako chutím to tam podepsat. Tatínek nabídku nakonec nepodepsal. Horáčkovi tedy dostali 3 dny na přestěhování do Byšického zámku. Žádný nábytek tam nebyl, to už bylo všechno vybrakované. Na tu zahradu jsme taky se podívali, no ale jinak nic, my jsme tam nepěstovali nic. Nás tady vlastně přijmuli ty lidi, protože ještě tady bylo pár těch zemědělců, jako Vojtěchovský, byli prostě kamarádsky, no. Chodili k ním. V Byšicích paní Jarmila nastoupila do základní školy, kde dokončila základní vzdělání. Právě byli tak soudruzi, tak hrozně hodní, že mě strkali do zemědělské školy. A můj tatínek řekl, ne, když mě vystěhovali ze zemědělství, tak nikam nepůjdeš. Kdyby si měla jít do Vitany, tak tě nechám doma. A náhodou paní učitelka naše 3 dny šla panu Karpiškovi, tomu Krejčímu, se zeptat, jestli by mě vzal, že jsem šikovná. V
60. letech byl rodině Horáčkových statek navrácen a směl se do něho vrátit. Tatínek byl ale už v důchodu a zanedlouho zemřel. Co by se vzkázala takhle mladým generacím? No, aby si z takových velkých přehmatů nedělali hlavu, protože můžou vyvolat nějaký představy jiný a to lepší je nechat ten vývoj tak, jak jde. V každé situaci je něco dobrýho a něco zlýho, no. Nesmíte se z toho hrotit.